ještě nevědí, že jim sem za krále Jana vlezou Germáni. A za soudruha Nového to až takhle podsaď všechno zaplavějí vodou. Neprozrazuj historii. Jsou to krásné, divoké řeky. Vnoříme se do těch řek? Vnoříme. Až po uši se vnoříme. Po uši. Po uši. Po uši. Tak seš normální. Přitékají první pramínky. Některé až z Germánie. Nech toho, vždyť je to studený. Studená Vltava. Já mám teplo. No jsou to s teplou Vltavou. Už tečeme společně. A můžeme téct si společně s vámi. Tečeme, plyneme, šloucháme, cákáme, no ty vole, to je žůžo. Vodičku pijem a vesele si žijem. A studenou, teplou do sebe lije. Starý a mladý, jsme kamarádi, když pod vodou, nad vodou, máme se rádi. A když padne první facka, hned víš, co to znamená. Jestliže si vodu chlastal, narostou ti ramena. Hele jo, co umím, jo? Ty jo, dobrý. Odkud ta ryba přitekla? Jak se té rybě podívám do těch jejich chladných očí, vidím, že jsou to typické plzeňské oči. Nápoj plzeňského typu jest věru nebeský dar. Od Plzně, jo? No, Přes Brdy to šlo jak? vzducholodí, holka. Vzducholodí přece. Má říct, jak hořčice. Kremský potok už se vlil, to se pozná. Jsi nějaký znalec, Po tátovi, ale zeměpisu jsem myslel. po dědovi. Nápoj jako kšen, ale něco bych zakous. Už aby vyvojdovalo prase. Vyvojloví pod Vyšehradem. To je ještě daleko. Takže co? Takže hlad. Jenže hlad je co? Hlad je převlečená žízeň. Hele, nápoj tu teče všude. Pivo. Bohemně paradís. Hejte, tady už by to šlo, tady už je docela dobrá voda. Tak vyplujem, ne? Vyplujem. Hej. Hop! Au. A budeme tomu říkat Vltavín. Vltavín. Pitivo a Vltavín. Budeme tomu říkat pivo. No já bíja. Hele, holky. Holky, nechcete vystřídat? Ne, Nechcete chvilku pádlovat? ne. Jo tak, oni to neuměj. Neuměj. No jo, Já ti neuměj. dám neuměj, tak to sem dej.
Jo, tak střídačka, jo, ale bacha, jo, oni tady bacha, jo. Opatrně, jo, sice to je mělci, ale vidíte si pěkně na random. Jo, tak jo. Drží loď, jo? Jo. No. Jo, Hej, rup. hej, Rup. Schönes Gasthaus. Gasthaus. Nebo ta naše hospoda. No, jak je ta písnička, ta česká písnička o té Gasthaus? Ta naše Hospoda je pěkně stavěná, ta naše hospoda je pěkně stavěná. Stavěla jí má panenka, zlatýma cihlama. Stavěla jí má panenka, zlatýma cihlama. Pinkelpauze. Pinkelpauze. No. Tak to udělej z hodiny. To nejde, jsou tady dámy. Jak šurpauza. Zakotvíme. Jo, tak zakotvíme. To jdu taky. Zakotvíme. Hele, já mám snad jiný. To bude z hladu. Já vidím víly, vole. Víly. To jsou popravdický víly. Pravdický víly. Básníš? Seš pod vlivem toho bohanského opěru. Jakže jsme to pojmenovali ten náš hotel? Výjimečkem jsme to nazvali. Tyjo, to jsou krásný holky. Krásný, vole, kočky. Fakt. Krásná, vole, zem. Vole, zem. Jo, vole zem. No to by šlo. Ty vole, to by si moc neužil. Oni jsou totiž smlhy. Počkej, z mlhy, jo. No. Taková krása, a vy myslíte na nízké pudy. No právě. Krasáci! Dáme bír. Dáme bír. Ale tak. Tohle už je moc. Já už nepiju. A jde o kejhák. To jsou ty blanický rytíři. To jsem největší člověče. Teď vylezou a nás pobijou páč, až nás uvidí v těchto vozech, si budou myslet, že jsme nějaký cizáci nebo co. Jaký cizáci? Teď jsme Rakušáci. A my Rakušáci jsme vlastně tak trochu Češi. Vzdáme se. Co blbneš? Budeme se být? Být, jo. Přesně jak se to píše v pověstech. Až bude vlast obléhána nepřáteli, uschnou stromy v blanickém lese. No tak, jestli to není kůrovec, tak je to tady. A uschlý dub na vrcholu hory se zazelená a pramen u skály se rozvodní. Tak to nevidím. To asi myslel Jirásek nějak obrazně. Strhne se bitva a rybník pod horou se naplní krví. Pak vyjedou stateční rytíři ze skály. Jeden budou jich tisíce. A v čele družiny bude
stát sám, svatý Václav. Nepřítele požaduju ku Praze a tam bude ten hrozný boj, kdo bojoval. Mnoho mužů padne a pak nastane klid svatý. No, ale... Klid svatý. Ten by se nám teďka hodil, co? No, stejně si myslím, že žádný mladický rytíři nevylezou. Si myslím, To jako proč? Co je to za drzost nevěřit našim zalezlým rytířům? Kopač, nejhůř, jo? Nejhůř už dávno bylo. Už to prosrali. Máš red. Ty už můžeš spolehnout takhle na husitskou chrabrost. Jo, ale ty jsou prý boží. No fakt. Boží chlapy. Boží chlapy, jako my, jo? To jo. To jsme teda. Boží chlapy, to jo. Uvidíme. Bojovníci. Boží bojovníci přece. To jsou boží bojovníci a zákona jeho. Prosteš od Boha pomoci a doufajme v něho. To jsou ale chlapy, co? To jsou boží bojovníci. Husiti, jo? A boží, jo? Sodoma I Gomora! Teď je o tom písnička. Kdož jsou boží bojovníci? No husiti přece. Tak jestli tihle dodržovali boží zákony, jo? Tak už ale úplně každý. Hus byl hrdina. Vymyslel háčky a čárky. Učitel to byl. Učitel, co všechno ví a všechno umí. To je jako všichni učitelé. Ale, jenomže Žižka, to byl nevzdělaný blbec. Násilní, klapka, takový středověký prase. Víš, co toho zničil? To jo. No, jedeme dál. Jedeme dál. Jdeme dál. Jedeme dál. Poplujeme. A pojď. Hop! No třeba u nás v Turnově. Rozboural klášter. No a mýmu dědovi zbořil hrad. Dědovi, jo. Tak pradědovi. Pradědovi. Kolik ti je, prosím tě? Stop! Tak myslím, že je to přibližně přesně rok 1424. To by tak asi odpovídalo. Pradědovi zbořil hrad. Ale je to krásná ta Vltava, co? Jo, Je to pohodička. pohodička. Ale malinko to zrychluje. Jo, Malinko to zrychluje. jo. Holky, držte se. Co? Hop! Kamery! Veřeje! Jo! Bacha, bacha skála! Dáme! Jej, to jsou svatojánský proudy! Svatánský proudy? O nich jsem neslyšel! Já jsem vám říkal, že máme vzít lepší! Ale to byste museli vzít nějakou od nás! Z Germánie! A ne teď ty český dětsky! Dáme! Jo! Makáme! Kontra! Pozor! Ještě kousek!
Nastavíme. Nastavíme a Jdeme vylejeme vodu. Já jsem celý mokrý. Ale, já slyším hudbu. Mám nějaký halucinace asi. Slyším hudbu jako ten hluchý skladatel. Myslíš Wagner, ten nejslavnější hudební skladatel? Wagner nebyl hluchý. Jo, počkej. Beethoven. No, Beethoven sice byl hluchý, ale já myslím toho českýho. Počkej, já si vzpomenu. Jsem to hňup a bloud. Asi si fakt teda nevzpomenu. No co, vylejeme tu vodu. Zatím vylejeme A vodu. jdeme dál. No, je tam hodně vody v té lodi. Hele, no. Hele! Přitekla Sázava! Brzo bude Praha! A přitekla Berouňa. Už je Praha. Praha! Praha. Takže co? Bude biboj. A Bivoj bude... Mít prase. A takže bude... Žranice! A zatímco holky se šly usušit na to boží slunce, tak my chlapi, dáme šlofíčka A taky bír. taky dáme bír. Protože toho už jsme dlouho neměli. Já jsem ti vzal. Já jsem celý upádlovaný. Dobrý. Zkus tohle. Krásně. No co to je? To je bílý, teplý, že by Weissbier? Načepoval jsem to tam na louce. Takovej velký košenej sud. Bů! Počkej, jako z krávy, jo? Jo! No a takže mlíko. No mlíko. Mně to chutná trošku jako jako smetana. Jo. Smetana. Smetana byl ten český skladatel. No. Ale hele, študoval německý gymnázium. Jako my? No, a německy uměl líp než česky. No jo. A kromě toho, to byl pivovarský synek. No nekece. Jo. Tak to je dobrý. Tak jdem, dáme toho šlofíka. A dáme šlofíka. Za práva všech utlačovaných žen budeme bojovat. Líp je v boji zahynouti, než mužům se naloží v milosti dáti. Neživte nikoho, bijte každé. Ať je to bratr, ať je to otec. Mohutnějších bojovnic dává se dychtě do boje. Vítězství bude naše. To vám slibuji, jakože se Vlasta jmenuje. Do boje se hlásí Hotka.
hlásí Radka. Nebo se hlásí Mlada. Do boje se hlásí Šárka. A není nás málo? Lezte na muše. Je třeba připravit. Slez. Slez. Šárko, naříkej. Co? Neptej se a naříkej, zkus si to. Víc. Víc. Šárko, naříkej. My ostatní bojovnice se skryjeme. Stůj, družino! Skloně se sednout! Zasednout! Slyším nářek. Trapný nářek. Velmi trapný nářek. Trapný? Ta dívka se trápí, Ctirade. Přímo trpí. Zůstaňte tu, družino. Já sám vyrazím na pomoc. Skrýj se zde za tímto mohutným stromem. OK. Šárka. Co se ti stalo, Šárko? Holky mě hrozně zbyly, Zbyli? Proboha, proč? protože se mi líbíš. Líbím? No, se nedivím, ale... Proč tě zbyli? Holky zakázaly milovat muže. Máme být samé lesbičky, víš? Ježišmarja, proč? Abychom vás nasrali. Abychom vás naštvali. No, oni Miloš s Miloněm říkali, že si vystačí, ale to já nedávám. Já taky ne. Miluješ mě, Ctirade? Miluješ mě, Šárko? Já jsem ptala první. Jo? Co jo? Miluju tě, Šárko. Já tebe taky miluju. Budeme se líbat. Jo? Ale reálně, nejen jako. Jo. Ježiš, potečeme spolu. Spojení po proudu Vltavy. V milostném opojení, jak Milostném opojení. rybka s rybkou pluje. Jako teď a tady? Jo, slíkni se. Slíkni se. No tak, v tom případě, jo. Jo. Co mluvíš? A je poptákáš. No jo, ale nemohla jsi přijít o trochu později. To by se ti hodilo,
nás nedostane. Pleteme jeho tělo do pokud nám je dovezeme na Vyšehrad a tam ho umučíme před zraky Přemysla. Tak to je hustý a hnusný. Jo. Tak hele, to ti řeknu, tohle bylo fakt drsný. Drsný jak český dějiny, jo. Tak tohle by teda fakt chtělo eine kleine schöne Flasche mit Schnaps. No já. Jedeme dál. Jedeme dál. No. Tak kde ji máš? Eine kleine schöne Flasche mit Schnaps. Přiteklo to sázavou. Sázavou. Z Moravy. Od stréců z Moravy. Jo. Takže teď tady měla být popravička. Pěkná popravička tady měla být. A místo toho se budeme Počkej, tam to se do vody spadneš. Utopíme se. Nevyváděj. Místo popravičky bude slivovička. Na mír a na lásku. Na mír a na lásku. No tak to je dojemný. Čiž nešváňa. To je přímo slzotvorný. Podej mi tu šené flaše. Nejdřív dámy, aby byli trošku povolnější. Slyšíte? Harfa. Středověký bard Lumír zpívá. Hele holky, máme vidím Vyšehrad. To je krása. Pojďte, zakotvíme a uvidíme líp. Já se zatím podívám tady na tu šené flaši. Pojďme tančit. Tyhle. Co do toho ty stréci z Moravy dávají, že je to tak dobrý, víš?
Vidím město veliké, jehož sláva se bude hvězd dotýkati. Tati! Tati! Neviděl jsi tátu? Já. Jo, viděl. Domlouval něco s Bivojem. Že by prase? No, ale jestli mu chceš něco vyřídit, tak to vyříď mě a já mu to řeknu, jestli ho teda najdu. Ale ne teď hned, až potom, protože teď mám důležitý státní jednání. Bivoji! Tak počkej, Bivoji! No, Řekni mu. Otče. Nebo ty řekneš vladaři. no, Ve snu se mi ty řekneš Libuši. no. Zjevila země, jak se mění a roste. Město. Nad řekou bude stát město. Řekneš. A jehla z toho města se bude šířit po celém světě. Po celém světě, jo. Co čuji? Musíš s chlapama to místo najít a založit tam nový domov pro náš lid. Ty mazej. Běda mužům, kterým žena vládne. Prosím, A nic, já už běžím. počkej. Co ještě? To město bude fakt nádherné. A jeho zlaté střechy se budou špitit od slunce. Pač to bude přirozeně nejkrásnější město pod tím sluncem. Přirozeně. A pojmenujeme ho po mně Libuše. Libuše. Město Libuše, jo. Libuše. To nevím, ale nebylo by lepší třeba Praha? Praha? Praha. Proč? Praha. To fakt může vymyslet jenom chlap. Libuše. Ty, nestačila by ti třeba jenom 1/4? Že by tam byla drůbežárna nebo tak něco? Slyšel jsi dobře. Libuš. Průšvih! Těsnej průšvih! Horimír skočil z hradeb do Vltavy a utíkal někam snad k neumětelům. Skočil. No, Snad slezl, když se nezabil, ne? no, to nevím, jak by slezl kůň Šemík. On totiž utíkal na něm. Šiml Šemík? No. To je pašák. V Jo. tom případě zhůru k neumětelům. No počkej, já bych nechodil hned, protože myslím, že Bivoj už nese to slíbený prase. Počkej, takže prasátko je hotový. V tom Mm. případě já si dám i tričky. A já bych si dal krvavý jelítko. No. A já bych si dal ten rypáč. Jo, no jasně. Babor nebo Rakušák zase se přijeli do Čech nažrat. Ale Jo, ne? no proč ne? A já si ještě dám ty ouška. Jo, a já mám- To je dobro. A já mám rád ty líčka. No a takový ovárek z kolínka. To by bodlo. Jo. No, Jo. jo. Ale to je něco hodí. Jo. Bemiše paradis. No jo. Ovárek je dobré zapít dobrým pivečkem. Jo. Právě přitekl staropramen. A já chytila Smíchovský. No, takhle. Chcete Starouše nebo Smíchov? Asi oboje ne, aby jsme neurazili. No. No. No.
zkus to moje. Ale kdo to přijde? To je stejný. Stejný, viď? Starou smíchu, to je stejný. No. Ale stejně se máme dobře, viď? Ale dobrý holky jsme si našli, Dobrý holky. Ze Šumavy. Do Vltavy. Nejdřív hranice, pak pívečko a nakonec... Stačilo. Jedeme dál. No jo, tak jdeme dál. To je super, loď. Tak, pojďme. Hop! Hop. Jo. Ach, ty lesy kolem Jabkenic. Ten ozon. Plno hub. No jo, už to cítíme. Hadovka smrnutá. Vytouče, nemohl bys ještě chvíli zůstat v romantismu? Všechno pokazíš tím tvým surovým realismem. Když romantismus, tak romantismus. Bory šumí, přirozeně po skalinách. Ptáčkové zpívají, okolo lesa pole lán, okolo lesa běží laň. Muži ze vsi valí sudy. Jo, a my se oděleme jako prasata. Hele, už brzo bude mělník. Jo, mělník bude, člověče, je to tady samej volej. Jo, A my jsme si s těma holkama ještě skoro nic neužili. už bude ten mělník. Dáme pauzu. Dáme pauzu, zakotvíme. Pauza. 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 Slečno, když už jsem vás tak potkal u té Vltavy, mohl bych vás požádat o taneček uprostřed té krásy. Co si má taková ctnostná a citlivá dívenka počít s takovým nemravným návrhem? Ty, hele. Já tě miluju. Hele, no fakt. Už od pramene tě žeru. Hele, nechceš se mnou tady skočit do těch peřejí, než nás pohltí labé? Tady. No, Tady je děsný vedro a děsný volej. ale neříkej, že ne, teď ti to vidím v těch tvých hlubokých očích. Pojď, skočíme do toho. Volej, nevolej, nebo schoříme, ty Kačenko. Jasně, ty můj kapřík. Jo! Tak plyneme. Plyneme. Tak co? Už jsi to rozmyslela? Nejseš na to starý? Ne, já tančím hrozně rád. No tak pojď.
proč se to dál jmenuje Labe, když předtím to byla Vltava? No, protože to předkové špatně změřili. Špatně to zaměřili, víš, tak to. A proč pak to je Elbe, když tady to je Labe? Tak to já vím docela přesně, to je kvůli Keltům. Protože nejdřív tady byli Keltové, pak my, Germáni, a nakonec vy, slovanský Jo, holky. jasně, hele, a proč? Ale už nežvaňte, plynem. Já tu Vltavu tak miluju. Hele, Karel, tu teplou, anebo tu studenou? No, tak ta moje teda rozhodně studená nebyla. Tak ta moje taky není studená. Pémiše paradís. Kam jdou? Jdeme se. Inspiruji a už zase tvořím nesmrtelná díla. Nesmrtelná díla. Ty prase! Co jsi vylovil? Ale já mám nějaký svěny. Pro mě jsi vylovil Turnov? Turnov? Jízera jsem lila. Tak to jsme v Labi. A já pořád slyším pramenit tu Vltavu. Takhle daleko od pramene a pořád slyšíš pramenit Vltavu? Jo, Vltava je slyšet i u Hamburku, když máš na to uši. jo, uši. To já mám. Jo, uši, to jo. Vltavínko moje, pojedeš se mnou až do Hamburku. My jsme potřebovali větší loď. Koupím pro tebe eine große, schöne Hausboot. A Friedrichu, můžu ti říkat česky. Bedřichu. Jo, Friedrichu, můžu ti říkat taky česky, Bedřichu. Jo, Bedřich, jako ten váš skladatel. A teď jsem zase zapomněl. Smetana, Bedřichu. Smetana. All the members of this Czechia, please come on the stage. Monika. Can you please introduce yourself? Your name? Monika, you. My name is Monika and I am our technical person. My name is Petr, and I am. My name is Emma and I am the actor. My name is Teresia Anna and I am an actor. Hi, my name is David. I am 57 old.
And I'm expert. And this is Gabriela, my girlfriend. This is Hector, assistant. Hi, I'm Lucas. I'm actor also, but not in display, and I'm just helping with documentation. Thank you for this play. We have a small token of love. Vinta ma'am, are you here? Somewhere. So yes, our vice principal is here to hand over this token of love. Razi Fargasan, please. Andina, mas aqui é para Thank you.